31-11, ten je rozhodně mimo dostřel, ale tady už je osmička, která bude bojovat v tom prvním semifinálovém běhu. Běhy jsou celkem dva, z každého postoupí tři nejrychlejší, dva další pak ještě budou mít šanci díky svému času. A v tom prvním semifinálovém běhu se nám představí také obhájce titulu evropského šampiona Adam Kšot. No a také domácí naděje týmen Coopers. Ale začneme pěkně. Po pořadě Jan Rudolf, 23-letý slovinský rekordman. Zatím jeho největším úspěchem na evropském šampionátu byla semifinálová účast v roce 2012. To bych chtěl změnit. Aaron Butterman z Belgie. Teprve 22-letý belgický půlkař, který má doma stříbro z mistrovství Evropy do juniorů v roce 2013. Adam Kšot, stříbro z loňského mistrovství světa, zlato z Curychu z před dvou let. Pierre Mvoise Bos, francouzský rekordman na 800 metrů. Také on se dokázal vždy dostat do finálových závodů na mistrovství světa i na mistrovství Evropy. Doma má bronz z roku 2012. Alvaro de Arriba, to je španělský reprezentant, také je mu teprve 22 let, letos si vylepšil osobák na 1,45,93. Týmen Coopers. A podpora domácích fanoušků je jednoznačně na jeho straně. Vždy jsme ho viděli na stupních vítězů v pražské O2 aréně, když byl na třetím místě. Søren Ludolf z Německa začne v sedmé dráze. Je to z druhý na německém šampionátu a Giordano Benedetti společně s Ludolfem nejzkušenější z půlkařů v tomhle prvním semifinálovém běhu. Také pro Benedettiho zatím na mistrovství Evropy vrcholem účast v semifinále. Tři postupují. Všichni věří k Kšotovi, Bosovi a kdo se k téhle dvojici přidá, určitě by byl rád týmen Coopers na postupovém místě. Tak zatím to týmen Coopers bere na své nohy a hned od začátku táhne tempo dopředu. Jan Rudolf se tam zasadil za něj na druhé místo, třetí je Søren Ludolf. Takže Rudolf s Ludolfem na druhé a třetí pozici. Kšot, tak jak je jeho zvykem, úplně poslední, ale má vynikající druhou čtvrtku. No, týmen Coopers běží hodně zostra, 50-88 první čtvrtka. Jako bych chtěl zvýšit šance i na postup časem. Ale je pravda, že týmen Coopers je tempař. Tohle je styl, který mu vyhovuje a zatím je to velké solo pro nizozemského půlkaře Giordanovo. Benedetti se tam teď vydal na jeho stíhání. Pierre Mvoise Bos. Adam Kšot se teď řadí za Itala. No tak jestli tohle týmen Coopers zvládne, tak to bude pro domácí fanoušky skutečně velké nadšení. Týmen Coopers zatím stále na prvním místě, když už se tam k němu začínají soupeři blížit. Giordano Benedetti ho má taky plné zuby a dopředu jde Kšot a také Pierre Mvoise Bos. Teď jde o to, zda Coopers ještě odolá a zůstane na třetím místě, je to tak, takže tenhle solový souboj nakonec donesl Coopers na postupové místo. Adam Kšot a Pierre Mvoise Bos si všechno pohlídali, ale týmen Coopers může být spokojen. Uvidíme, jak to dopadne s Giordanem Benedettim, protože Benedetti nakonec doběhl na čtvrté pozici a bude čekat na druhý semifinálový běh. 1.46.32 to je čas Kšota, 1.46.45 to byl potom čas Francouze Bose, 1.46.61 Coopers, Benedetti 1.46.74. A šanci na postup má stále i Španěl Alvaro de Arriba, 1.47.40.